referát na Evo. Eva má referát. Skutnice. Co tam píšeš, Evičko? No, tak to asi řeknu. Nenápadně šel pro mě spolužáka, jsem si právě připravila referát o skupině Bowie. Ale jenže dneska nepřišel skoro nikdo do školy. O skupině Bowie. Bowie, příkladu, oblouková vlna. Je grupová skupina, která byla založena někdy v roku 1997. Co je ksenoskok? Hovno, Evo Skutničko. Chodíčko. Evíček, puntíček. Tichočky. No nikam nejdu. Já nikam nejdu do prdele. Dobře. Co mám říct, já spíš to ne? Ty tady na mě, Evíček, jsem díček. Drž hubu. Milá Beče, pomíšku, že já jsem si právě připravila referát o skupině Bowie, příkladu, oblouková vlna. Je popová skupina, která byla založena někdy kolem roku 1997. 7. Jo, 7. Takže. No. Bowie, překladu, oblouková vlna je popová skupina, která byla založena někdy okolo roku 1997. To je jak nějaký vojenský planet. 1997. Jo? Jo? Kapela brousila přivátní instrumentálky, ale to se změnilo okolo roku zhruba před 3 lety, kdy to se s tou otřáslo. Pár lidí odešlo a do Bowie naskočila dvojice MCs, která se sestavou chytila jakoby druhý dech. Bowie s MCs zaznamenali přerod k parádnímu hiphopu. Kapela Moje oblíbená věta. Kapela vydala svoje debatové album Existence ke konci roku 2000. Na konci! Yes! Znova celý. Bowie, v překladu oblouková vlna, je hiphopová skupina, která byla založena kolem roku 1997. Kapela brousila převážně instrumentálky, ale to se změnilo zhruba před 3 lety, kdy to se s tou otřáslo. Jak ty se tady dovezmu toho pohubuješ, vole. Kdy to se s tou otřáslo. To je buď ticho, ne. Ty já ti to tady vůbec říkat nemusím. Tak jak ty to říkat nemusím. Tak jdi do prdele. A znova, vole. Kvůli tobě. Zase. Já už po tobě zamrznu. To bolelo. Jo. Jdi do prdele, nebo po... Ještě něco? Posral, holčičko, posrané. No pomož se. Já to teď řeknu a ty mi do toho nebudeš vůbec neskycat. Ty jdi začni. Bowie. Ty drž hubu. Říkal jsem něco. Já ale sledně si tak debilně. Tak s tím ročníkem to fakt jako nejde. A já se na tobě nebudu dívat, já jsem říkám. Bowie v překladu. Oblouková vlna. Víš, co si tím utíreme? Ne. Nádobí. A co jako? Nejenom nedobí. A co? Ruce. No a co? A to... Třeba brécho. No a co? Fuj. Ne, nech toho, Evo, vůbec. Co tam dělám? Ty vole, Evo!
Evo! Jak to tam... Mě to nezajímá. Bouvej, příkladu, Oblouková vlna je hiphopová skupina, která byla založena kolem roku 1997, už je to nebolí. Takže, Nech se na to soustředit. kapela Bruce, to prdě! Drž hubu, Evo. Už je to nebolí. Chci odepsat nemluvím, já to nic ani nedělám. No nedovolím ti to. Dávno na počítač. Mě to nezajímá. Ty jsi fakt kámoško. Já to vím. Dík. Kapela brousila převážně instrumentálky, ale to se změnilo zhruba před 3 lety, kdy to se s tou otřáslo. Pár lidí odešlo a do Bouvej naskočila dvojice MCs, se kterou sestava chytila jakoby druhý dech. Bouvej s MCs zaznamenali přerod k parádnímu hiphopu. Kapela vydala svoje debatové album. Na konci... Ne, emigrant! Do píči! Bouvej, v příkladu, obloucíme, to je trochu. Ne, prostě tu poslední větu mi řekneš správně, i kdybych se měla posrat. Bouvej, v příkladu, Oblouková vlna je hiphopová skupina, která byla založena na konci roku 1997. Já už nemám jak vesnič. 1997. Kapela brousila převážně instrumentálky, ale to se změnilo zhruba před 3 lety, kdy to sestavou otřáslo. Pár lidí odešlo a do Bouvej naskočila dvojice MCs. Představíte migrant. Dvojice MCs. Která sestavou jakoby chytila druhý dech. Jo. Bouvej s MCs zaznamenali přerod k parádnímu hiphopu. Kapela vydala svoje debatové album Emigrant na konci roku 2004. No to! Tak se cítí.